par excellence, pan Josef Dvořák. Dobré odpoledne v Pelhřimově, Čochtane. My jsme včera... Nádherné odpoledne, to přeju i vám, dámy a pánové. Nádherný odpoledne. Na vodníka příliš horko. Ano, schnou šasy, že? Přestávají kapat. Čochtan vypravuje, to je představení, který společnost Josefa Dvořáka odehrála mnohokrát a vlastně v té roli my jsme včera panu Josefu Dvořákovi dali certifikát jako rekordmanovi, protože on, představte si, tu roli vodníka v této hře odehrál 741krát. To chce potlesk a pořádný. A já se zeptám, ano, až dozní potlesk. Pepo, jak jste se dostal k této roli a jak se to vlastně všechno vyvíjelo, protože 741krát, já myslím, že to je od roku 93, říkám to správně, ale je to na vás. Dávám vám mikrofon a prozraďte nám, jak se vlastně, ale vy už jste měl za sebou spoustu vodnických rolí i ve filmu, že jo? Jak jste se dostal k této roli a jak se vlastně Čochtan hraje? Včera excelentně, musím říct. No, děkuju za slova chvály. No, dámy a pánové, těch představení byla velikánská spousta a já vám slibuju, neskončilo to ještě. A ještě budeme pokračovat dál. Ještě se tady jednou sejdeme a ještě jednou budete popravovat certifikát. To není možný se s tak nádhernou rolí rozloučit. Tu napsal pan Jan Werich a věděl, co píše. Psal tu roli pro sebe a vymyslel jí do krásného prostředí a kolem plno lidí, plno sboristů, plno baletek a on hrál s Káčou a se Zuzanou a s dvěma malými dětmi nádherný představení. No a když se dostanete k takhle krásnému představení, tak se ho nemůžete nasytit. Já jsem začal ve 92. roce v Karlíně. Kejbnul jsem na tuhle tu úžasnou nabídku. No, trošku to se mnou cloumalo, protože se mi moc nechtělo kejbnout, abych to panu Werichovi neskazil. Ale přemluvili mě a nikdy jsem nelitoval. Jenomže když skončilo hraní v Karlíně, tak já ještě pořád neměl dost a přišla nabídka z divadla s Příbrami a kejbnul jsem na ní a hrál jsem to v Příbrami. A když to skončilo v Příbrami, já pořád chtěl Čochtana hrát dál, co jenom já. Mě ho chtěli diváci hlavně. Takže jsem se rozhodl a v naší divadelní společnosti jsme udělali Čochtana a dovedli jsme ho k tomu rekordnímu číslu. Děkuji vám.